Da dam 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 dam. Poutníci online. Světlo vašim krokům, poutníci. Je tady další bod ze základního dílové zkoušky, kde je vyfotit hnízdo. Není to tak těžký, jak by si člověk představoval, protože když jdete do přírody, jsme se šli tady projít kousek za Prahu k Pitkovickému potoku a přímo nade mnou tady, doufám, že to bude vidět, co to je. Tady je hnízdo, já to zkusím přiblížit nějak. Tak tady je, přiblížím ještě prostě krásný hnízdo, ptáci si tam nandali nějaký větvičky a listečky a tam si žijou. No a vy když vyfotíte fotku, tak potom to pošlete na poutnický mail a nebo si to prostě vlepte do zápisníku, to je taky hrozně super, si to vytisknout, máte vzpomínku a máte splněný tenhle bod. Rozhodně, když bude spadlý s vajíčkama, tak na ty vajíčka nešahejte. Sice ptáci se k tomu vrátí, ale není to jako dobrý to dělat. Nerušme je. No a to je celý. A součástí tohohle bodu ze základní oddílové zkoušky je taky poznat nějaké nejzákladnější ptáky, které můžete vidět v lese a máte je tam samozřejmě ve svých zkouškách nafocené, takže si je zapamatujte a polovinu potom musíte poznat. Jsou to ptáci, který prostě vidíte na procházce po lese, tak je fajn je znát, co to tam je.